Rok 2035 si, po poslední válce, zločinnost vzrostla o více než 800%, což způsobilo kolaps vězeňského systému. Aby vláda problém vyřešila, zavedla program boxové rehabilitace, něco, co by dříve bylo považováno za nelidské. Tento program dává vězňům dvě možnosti. Mohou se dobrovolně nechat okamžitě zlikvidovat, nebo si celý trest odpikat uvnitř uzavřeného boxu. Jídlo a voda jsou jim dodávány podle uvážení řádných občanů, které zradili. Kdo se pokusí utéct, je okamžitě zlikvidován. V jednom z těchto boxů bojuje o přežití Francouzska, pokrytá ranami a jizvami. Dostala 4letý trest a zbývá jí ještě něco přes 2 roky. Její nádoba na vodu je prázdná a když zkontroluje otvor ve zdi, místo jídla tam najde břitu. Po chvíli váhání se rozhodne vzdát a použije ji k sebevraždě. Na skalnatém ostrově u Austrálie leží u pobřeží řada těchto boxů. Jednoho dne si tam hrají 2 děti a hodí gumový míček do jednoho z nich, čímž probudí ženu uvnitř. Vězenkyně číslo 13 zjistí, že má svázané ruce i nohy, a tak začne kousat provaz, dokud se jí nepodaří osvobodit. Její trest trvá 7 let a právě dnes začíná první den. Najednou začne blikat světlo na stěně a malý otvor se otevře. 13 zahlédne, jak děti odcházejí. Po chvíli světlo znovu zabliká a otvor se zavře. Když zoufale prosí o svobodu, rozsvítí se obrazovka a spustí se video vysvětlující, jak to tu funguje. Nakonec jí sdělí, že je přesně tam, kde si sama vybrala být. 13 se psychicky zhroutí, bije do stěn a křičí, že je nevinná. Pláče a řve, dokud vyčerpáním neusne. O něco později se otvor znovu otevře. 13 nastaví misku pro jídlo, ale nic nepřichází. Začne proto box důkladně zkoumat, v naději, že najde cestu ven. Když se ale dotkne jednoho místa příliš dlouho, dostane elektrický šok. Nepřestává však hledat, dokud už není co zkoumat. Jak hodiny plynou, začíná mít problém být o samotě se svými myšlenkami a škrábe stěny nehty, jen aby měla nějakou zábavu. Mezitím se v jiném boxu probouzí další vězenkyně. Její trest trvá 2 roky a zbývá jí ještě přes 500 dní. Občas slyší hlas, který se ptá, jestli je stále naživu. Jednoho večera se pokusí manipulovat s ovládacím panelem světla. Kamera v boxu ji však okamžitě zachytí. Rozezní se alarm a hlas oznámí, že likvidace je nevyhnutelná. Ze stropu se začnou spouštět kovové tyče. Vězenkyně začne panikařit a volá o pomoc, ale marně. Leží na podlaze a s hrůzou sleduje, jak se tyče blíží a těsně nad jejím obličejem se zastaví. Obrazovka začne blikat a vězenkyně se pousměje, protože si myslí, že má vyhráno. Bohužel závada skončí a tyče dokončí svůj pohyb. Rozdrtí ji k smrti. Druhý den 13 dál prohledává každý centimetr boxu, ale nic nenachází. Když začne pršet, postaví misku k otvoru, aby zachytila vodu a konečně se může napít. Později se probudí z dřímoty, když slyší hlas mladé dívky u otvoru. Dívka se ptá, na jak dlouho je odsouzena. Když slyší 7 let, uzná, že musí být politická vězenkyně. Naplní jí nádobu čerstvou vodou a podá malý sáček s granulemi jídla, které 13 okamžitě sní. Dívka jí připomene, že o osudu každého vězně rozhodují občané a ignoruje, když 13 opakuje, že je nevinná. Jak čas plyne, 13 pomalu začíná šílet. Samotu už nedokáže snášet a tak vezme provaz a pokusí se oběsit. Několik vteřin se dusí, ale nakonec ruce povolí. Zhroutí se a pochopí, že nedokáže ovládat ani vlastní smrt. O pár měsíců později stále žije, stále v boxu. Dostala pár semínek a kousek novin, které neumí přečíst, protože jsou v jiném jazyce. Pláče, protože cítí, že ji mučí. Jednoho dne nahmátne gumový míček, ten, který kdysi hodili děti. Teď má alespoň něco, čím se může zabavit. Dny plynou v nudném rytmu, spánek, hraní s míčkem, trochu světla z otevřeného otvoru. Na těle se jí objevují nové rány, které se den ode dne zhoršují. V jiném boxu si muž odpikává 5letý trest. Už má za sebou 1000 dní a zůstala z něj jen prázdná skořápka, která si opakuje, jsem tam, kde jsem se rozhodl být. Jednoho odpoledne Don přemístí box 13 do lesa, kde stojí desítky dalších boxů. Dívka se vrátí a ptá se, co dělá. Rehabilitaci, odpoví 13. Dívka jí řekne, že čte Shakespearea, který je zakázán. 13 jméno nezná, ale vysvětlí, že číst umí, jen to nesmí. Bez knih přece nemůže být rehabilitace, odpoví dívka a vezme 13 za ruku. Citujte spolu verš z Romea a Julie. 13 ho shledá krásným a doufá, že si ho jednou přečte celý. Dívka jí chce půjčit knihu, ale 13 jí odmítne, nechce problémy. Dívka jí dá jídlo a slíbí, že se vrátí, aby jí z knihy četla. Po jejím odchodu 13 myslí jen na její dotek a rty. Až se sama potěší, zatímco kamera vše sleduje. Rok po uvěznění najde mezi semínky ukrytou miniaturní knížku Romea a Julie. Konečně má něco, co jí dává naději. Při další dávce vody se umyje a vyčistí si rány, i když jí to působí hroznou bolest. Kamera to zaznamená a systém vyhodnotí, že plýtvá vodou, box je přemístěn zpět na pobřeží. Jednoho dne ji znovu navštíví dívka a ptá se, proč ji přesunuli. 13 se místo odpovědi ptá, jak vybírá, koho nakrmí.
Dívka říká, že prostě chodí a mluví s vězni, které potká. Blíží se bouře, takže musí odejít dřív. Prozradí, že je jí 16, 13 připomíná její mrtvou sestru. Díky malé knížce si 13 udržuje zbytky rozumu. Schovává ji v prasklině boxu a čte si tajně, vždy zády ke kameře. Někdy čte i při měsíčním světle, i když je slabé. Jednoho dne dron přenese box nad oceán. Když přistane, u otvoru se objeví muž, který jí před očima jablko, jen aby ji provokoval. 13 ho prosí o sousto, ale on jí odpoví, že žádnému zvířeti v boxu neprojeví milost. Nabídne jí obchod, jablko výměnou za sex. 13 je tak zoufalá, že souhlasí, jenže dron vše zaznamená a otevře palbu. Muže okamžitě zastřelí, kulka zasáhne 13 do nohy. V bolestech sáhne po jablku a začne ho hltat, ale zjistí, že je plné červů a pozvrací se. V noci ji probudí alarm. Hlas oznámí, že obchodování za jídlo je porušením pravidel a proto dostane trest 7 dní bez spánku. Pokud pravidla poruší znovu, bude zabita. V boxu se rozsvítí jasné světlo a alarm neutichá. 7 dní nemůže usnout. Zkouší si zakrývat oči i uši, ale marně. Když už to nevydrží, křičí a blouzní. Během týdne bez spánku uplyne druhý rok jejího trestu. Později si všimne lidí, kteří si venku žijí spokojeně. Hlas náhle oznámí, že byla neprávem odsouzena a občané rozhodli o jejím propuštění. V otvoru se objeví krásná žena, která se dostane dovnitř. 13 je povědomá, ale nepoznává ji. Žena si sedne na gauč, pohraje si s šálkem čaje a vysvětlí, že všechno je jen halucinace, že propuštěna nebude. Ta žena je totiž ona sama, taková, jaká byla před uvězněním. Žena popisuje, jakými mučivými stavy může lidský mozek procházet a hystericky se směje, zatímco 13 pláče. Když systém konečně oznámí konec trestu, halucinace zmizí, ale 13 zůstává psychicky zničená. O pár nocí později vidí na nebi ohňostroj. Hlas vysvětluje, že je nový rok a občané udělili amnestii všem vězňům, kromě těch politických. 13 tedy zůstává uvězněná. Začíná jí vypadávat chrup. Jednoho rána se u jejího boxu objeví starší žena s rezavou břitvou. Řekne, že v boxu strávila 15 let a zkušenost z ní udělala člověka, jakým dnes je. Podá 13 břitvu a dodá, že nenávidí osobu, kterou se stala. 13 na břitvu jen zírá, ale nepoužije ji. Brzy poté ji znovu navštíví dívka. Tentokrát si 13 musí chvíli uvědomovat, že není halucinace. Dívka jí dá vodu, dotkne se její ruky a společně odříkají verš z Romea a Julie. O pár měsíců později má 13 viditelně zvětšené břicho. Je těhotná po setkání s mužem s jablkem. Při další návštěvě dívka říká, že její lidé chtějí 13 zachránit a umožnit jí přežít trest pod jejich dohledem. Její slova spustí alarm a otvor se uzavře, zatímco dívka utíká pryč. 13 jen křičí bolestí a zoufalstvím. Po několika týdnech se u otvoru objeví nový muž. Vidí, že 13 je těhotná a říká, že by pro ně byla milost smrt, ale ona odmítá. Později zjistí, že ze stropu kape voda. Vyšroubuje volný šroubek a začne s ním rozšiřovat otvor. O pár měsíců později začne rodit. Klečí na zemi a v bolestech porodí dítě. Přestřihne pupeční šňůru zuby. V tu chvíli zazní alarm a hlas oznamuje, že porušila pravidlo. Do boxu nesmí přivést další osobu. Do prostoru se začne valit plyn a 13 usne. Když se probudí, dítě je pryč. Křičí a šílí, prosí, aby jí ho vrátili. Po 4 letech věznění přichází bouře. Silné vlny narážejí do boxu a voda proniká dovnitř skrz díry, které sama vytvořila. Když sáhne ven, systém zkratuje a otvor jí sevře ruku. Ve strašných bolestech jí tahá, až si jí zlomí. Nakonec se otvor otevře a 13 je volná, s polámanou rukou. Později zahlédne brouka, rozdrtí ho bosou nohou a sní ho. Téměř se pozvrací. Voda dál proniká dovnitř, takže si nabere trochu do nádoby, ale box se pomalu zaplavuje. Navzdory tomu se 13 snaží číst svou knihu. Voda stále stoupá a 13 už sotva stojí. Systém hlásí neoprávněný zásah a spouští likvidaci. Když se snaží udržet nad vodou, objeví se dron, aby box vyzvedl. Jenže do něj ugeří blesk. Dron padá k zemi a box s ním. Ráno si 3 mladí lidé hrají na pobřeží. Všimnou si, jak moře vyplavuje box a spolu s ním 13. Jen se na ní podívají, otočí se a odejdou. Tak tohle byl konec filmu Box Metaphor. Do komentářů mi můžete dát vědět, jak se vám film líbil. Nezapomeňte na odběr a like a vidíme se u dalšího filmu.